Pane starosto, co pro vás ta škola znamená? Tak škola, naše základní škola, nejen že je jednou z hlavních dominant centrální části obce, ale především je to centrum vzdělávání a nějaký nám vytváří jakýsi pocit sounáležitosti budoucích občanů této obce. Bylo opravdu jak toho parlamentu. Že jo? Ne. To musí říct lidsky. Lidsky. To musí říct lidsky.